jsem zrovna přijel teďka z víkendovky ze zimního táboření z Týpí, kde jsme v těch 17 pod nulou strávili příjemný víkend. A já jsem si uvědomil, že my se nám byli dobrovolně a že jsme docela dobře vybavení. Že máme termoprádlo, dobrý spacáky a že kdyby se nám zdálo, že už je to moc, takže můžeme kdykoliv se zbalit a odjet. A že v té stejné zimě a v těch stejných podmínkách žijí lidi, kteří nejsou ani outdoorově vychovaní, ani na to nemají to vybavení, a ani se v té situaci neocitli úplně dobrovolně. A tak mě z toho dost zamrazilo, asi víc než v těch teplot. Takže si myslím, že docela dobře rozumím tomu, proč to vede organizátory k přípravě a k tomu pochodu pro Aleppo.